Sezóna byla neúspěšná, Dynamo sestupuje, ty si sice v podstatě dal, dá se říct, na nějakou dobu, doufejme, že jenom na jeden rok poslední domácí ligový gól Dynama. Jak by si zhodnotil celou tu sezónu, když se to tak vezme, protože bylo tady několik nebo několik dvě výměny trenérů, nějaký vývoj to mělo od začátku podzimu až po tenhle ten moment. Jaký je to z tvýho pohledu? Tak byla neúspěšná, no. Z mýho pohledu asi dvakrát taková, protože jsem ani toho moc neodehrál, ale prostě vidím slabě neúspěšná. Ty jsi se dostal do základu v podstatě až teďka ke konci, nebo v polovině jara, řekněme, tuším, že to bylo, a poměrně tvoje výkony šly postupně nahoru a ukázal si, že na tu základní sestavu máš na začátku, hlavně na podzim, že jo, pochopitelně byl tady Tomáš Řepka, byl tady Roman Angiel, takže to je těžké se proti těmhle borcům prosadit. Bereš to alespoň jako svůj osobní úspěch tohle? Tak jako úspěch, já jsem rád, že jsem dostal šanci od trenéra, že jsem mohl nastoupit, a myslím si, že pro mě škoda, že se nehraje ještě dalších pár kol, že bych ještě si to zahrál víc. Ale zase na druhou stranu jsem od Lengyho, od Řepy to hodně okoukal, musím se hodně naučit, takže jakoby to neberu nějak, že by jsem byl naštvaný kvůli tomu, že tady byly tyhle dva. To, co se rýsuje teďka do druhé ligy, v podstatě ty, pokud zůstaneš, jakože by si asi měl zůstat, smlouvu máš platnou, že jo, tak ty bys měl být jedním z těch tahounů manšaftu, jedním z těch služebně nejzkušenějších borců. Už někdo s tebou řešil tuhle tu roli, nebo máš nějaký výhled, vedení klubu mluvilo s tebou v tomhle smyslu? Tak ještě jsme se jakoby nějak nebavili, ale první náznaky byly takový, že asi vedení chce, abych tady zůstal, já taky chci zůstat, protože bych se o to rád popral, ale bude to těžký, jakoby ta druhá liga je strašně vyrovnaná. Myslím si, že budeme muset i doplnit tým, aby jsme prostě tím proletěli tou druhou ligou, byli za rozpátky. Trénujete s klukama z juniorky, nebo teďka zvlášť na jaře se k vám přidala vlastně rováčka spousta mladých vyloženě odchovanců budějovického fotbalu. Jaký jsou z tvýho pohledu? Protože je jasný, že Dynamo musí a bude muset teď sázet vyloženě na vlastní odchovance, a jedním z cílů klubu je vrátit se k té myšlence dostat do vrcholového fotbalu co nejvíc vlastních hráčů. Tak je tam určitě hodně šikovných kluků a Vozy, jak by je trénoval, tak je určitě zná dobře. A ty kluci potvrdili na tréninku, že jsou prostě dobrý a že se toho nebojí, a záleží na nich, jak budou makat, jo. Tak jo, díky a přejem hodně štěstí. Dobrý, tak jo, díky, ahoj.